Dobrý den, jmenuji se Tomáš Pospíšil a jsem vedoucím katedry teorie a dějin umění na Akademii výtvarných umění v Praze. Možná ne úplně všichni vědí, že na akademii se nestuduje jenom tvůrčí praxe výtvarných umění, ale několik posledních let máme na akademii i studijní program pro doktorské studium, které se zabývá dějinami a teorií současného umění. Tento program je určen pro uchazeče, kteří už za sebou mají nějaké umělecko-historické studium nebo již publikují teoretické texty o umění. Program je to velice malý, v ročníku jsou typicky jenom dva studenti, ale o to větší péči se jim snažíme věnovat. Studium vychází z doktorského projektu jednotlivých uchazečů. Znamená to, že uchazeč má nějaké téma z oblasti teorie a dějin současného umění, které během studia rozvíjí a nakonec završí disertační prací. Ta disertační práce je podobná, jako kdyby ten uchazeč student studoval na umělecko-vědné škole, například na filozofické fakultě nebo na jiných učilištích. To znamená, že vlastně to těžiště studia spočívá v produkci odborného textu. A ten rozdíl, nebo možná bonus studia teorie a dějin současného umění na AVU je v tom, že jednotliví doktorandi mají možnost hostovat v ateliérech, které na AVU jsou, a pracovat v bezprostřední blízkosti a souvislosti s tvorbou současného umění. Úplně ideálním postupem pro zájemce o tento typ studia je ten, že si uchazeči prohlédnou stránky katedry teorie a dějin výtvarného umění a vyberou si možného školitele nebo školitelku. To znamená pedagoga, se kterým by tento svůj individuální studijní program chtěli rozvíjet, a ještě předtím, než se přihlásí, tak tuto pedagožku, tohoto pedagoga zkusí oslovit a tento záměr s ním projednají. Tato konzultace je velice užitečná pro to, abyste u přijímacího řízení byli co nejúspěšnější a abyste už věděli přesně, do čeho jdete a budete mít v té postavě toho budoucího možného školitele, školitelky oporu. Studijní program dějiny a teorie současného umění na AVU je relativně nový. Zatím ještě nemáme nikoho, kdo by to studium dokončil. Ještě neprošli všichni těmi jednotlivými fázemi. Ale už teďka víme, že jsme schopni zvládnout velice širokou škálu různých témat. Takže máme doktorandy, teoretické doktorandy, kteří se zabývají vztahem divadla a performance, vztahem experimentální poezie a výtvarného umění, práce, které jsou orientovány spíš filozoficky nebo se zajímají o fungování institucí výtvarného umění. I do budoucna se těšíme, že se k nám budou hlásit studenti, kteří budou velice různorodí a obohatí náš studijní program o svá témata, o své způsoby práce.